Kouzelníci všech zemí světa se spojili, abyste následující pořad neviděli. Maskovaný kouzelník se vrací, vychází z úkrytu a troufne si odhalit nejpřísněji střežená tajemství světa. Máte šanci zjistit, jak se provádějí fantastická kouzla, smrtelně nebezpečné úniky, nepochopitelné levitace, ohromující zmizení. Kouzelnické triky, kde hbitost prstů předstihne váš postřeh a iluze nemožného. Žádný kouzelník není dost slavný, žádný trik příliš velký. Žádné tajemství příliš nedobytné. Kouzelnické tajnosti odtajníme v druhé řadě cyklu Magie kouzla zbavená. Česká televize uvádí 12. část amerického cyklu Magie kouzla zbavená. Maskovaný kouzelník jako obvykle strhnul oponu nadbytečně utajovaných tajemství. Sličné dívky se zjeví zčista jasna a naopak živoucí kuře zmizí a pak se zase najde. Úchvatná ženština bude prokláta a prokletí obratem zmizí. 16-tunová tramvaj vzlétne, aby... Nechejte se unášet na vlnách překvapení, jaké vám připravil kouzelník Val Valentino v předposlední epizodě cyklu Magie kouzla zbavená. Nejprve předvede maxi verzi klasického triku. Použije tenhle velký trojstranný paravan. Jak vidíme, jeho vnější strany jsou zelené. Když se složí, všechny tři strany vytvoří trojúhelník. Všimněte si, že je pevný, bez ukrytých tajných dvířek a nikdo se neukrývá za ním ani na žádné straně. Teď si přivolává někoho, kdo by mu pomohl. Přicházejí dva asistenti. Rozloží paraván tak, že vidíme všechny tři panely současně. Není tu nic neobvyklého. Ještě ho celý otočí. Vidíme, že z opačné strany je oranžový a ani tady není nic neobvyklého. Na kouzelníkův příkaz muži opět jednotlivé strany složí tak, aby vytvořili trojúhelník. Otáčejí s ním, abychom si ho mohli prohlédnout ze všech tří stran. Otevírá se a objevily se tu dvě sličné děvy, jako by spadly z čistého nebe. Paraván se otevře docela, takže vidíme, že na této straně se nikdo neukrývá. Teď je otočen a už víme, že ani na druhé straně nikdo není. Je prázdný. Ještě jednou dá kouzelník pokyn svým asistentům, aby složili paraván do trojúhelníku. Potom s ním otáčejí, aby ukázali všechny strany. Otevírá se a zjeví se další dvě fešné dívky. Skutečně odnikud? Vtipný způsob, jak zdvojnásobit naše potěšení a přidat na zábavě. Jak tedy kouzelník využil trojstěnný paraván, aby vyčaroval dvě asistentky? A pak ještě další dvě. První tajemství je klamný vzhled paravánu. Když ho otevřeme a podíváme se zblízka, postřehneme, že je tam ukryté madlo upevněné na vnitřní stěně středního panelu. Dole je úzká lišta. Později vám ukážeme, jak se používají. Další tajemství je, že jsou zde ve skutečnosti čtyři panely, ne tři.
je to lépe vidět zhora. Čtvrtý panel je z jedné strany natřený oranžově, aby barevně odpovídal vedlejšímu panelu. Když iluze začíná, tři zelené panely jsou otočeny směrem ven a vytvářejí trojúhelník. Ale než trik začal, čtyři dívky a jeden asistent byli ukryti uvnitř. Pěkná práce, skvělý poměr sil, to by se mi zamlouvalo. Aby bylo možné ukázat obě strany otevřeného paravánu a přitom neodhalit dívky, asistenta ani úkryt, je třeba zapojit složitou choreografii. Zezadu vidíme, že když asistenti otevřou paraván, dívky zůstanou ukryté, zatímco další asistent manipuluje čtvrtým panelem. Dvě dívky se přidržují panelu pomocí madla a stojí na úzké liště. Další dvě dívky postupují ve směru otevírajícího se paravánu a dávají pozor, aby je diváci nezahlédli. Potom kouzelník a asistenti ukážou oranžovou stranu paravánu. Zezadu vidíme, jak opatrně s panely manipulují, aby dívky zůstaly ukryté. Potom jsou panely opět přisunuty k sobě, aby vytvořili trojúhelník se zelenými vnějšími stranami. Tady vidíte, jak se ten komplikovaný přesun odehrává zezadu. Pokud jste z toho zmatení jako já, podívejte se na to zhora. Vidíme, jak kouzelník ukazuje zelenou stranu paravánu, zatímco asistentky zůstávají schované za panelem vpravo. Předek paravánu se otočí doprava, asistenti stojí schovaní za speciálním čtvrtým panelem, který je nyní nalevo. Kouzelník může bez problémů ukázat i oranžovou stranu díky čtvrtému panelu. Proces se obrátí, aby se paraván zase složil do trojúhelníku. Dívky zůstávají ukryté po celou dobu a teď jsou zavřené uvnitř. Kouzelník otevře paraván a nechá vystoupit první dvě dívky. Vypadá to, jako by je vyčaroval. Zhora vidíme, jak si ostatní dávají pozor, aby zůstali ukrytí. Zopakujeme ten proces, aby se objevily druhé dvě dívky. Nejdřív nám kouzelník ukáže zelenou stranu paravánu. Potom oranžovou stranu. Diváci opět vidí současně jen tři strany, aniž by si povšimli, že existuje ještě čtvrtý panel. Kouzelník paraván opět otevře, aby umožnil zbývajícím dvěma dívkám vystoupit ven, zatímco asistent se skrývá uvnitř. A už znáte promyšlená tajemství této složité iluze. Teď tu máme trik, který předvádějí pouliční kouzelníci, aby ukázali, že dokážou čarovat s obyčejnými věcmi. V tomto případě použije kouzelník obyčejný kelímek s horkou kávou. Několik tajuplných gest obvykle stačí, aby se potom odehrálo kouzlo. Sledujte pozorně. Káva se magicky proměnila v hromádku mincí v hodnotě několika dolarů. Skoro by to stačilo k zaplacení dobré kávy. Jak tedy kouzelník promění kávu v mince před našima nevěřícíma očima? Nejprve nám jako obvykle ukáže, že ten kelímek je úplně obyčejný. Není. Uvnitř je totiž ukrytý druhý, menší kelímek. Jeho horní okraj sahá do výšky, kam až bude nalita káva. Kouzelník vystřihl kus houby tak, aby přesně zakryla dno vnějšího kelímku, ve kterém je malý otvor. Tento otvor, ne větší než prst, je jedním z klíčů tohoto triku. Malý kelímek, naplněný mincemi, se vloží do vnějšího kelímku na houbu. Nakonec se do kelímku nalije trochu kávy. Když dá kouzelník pravou ruku za kelímek, vsune prst do otvoru, malý kelímek tak zvedne a způsobí, že se káva přelije přes okraj a vsákne se do houby. Teď už jsou vidět pouze mince. A tak nás ošálí během pauzy na kávu. Dále se dozvíte tajemství, jak vyčarovat živá kuřátka a zase je nechat zmizet.
Jak slisovat úchvatnou ženu a ještě ji potom proděravět. Jak použít obyčejný popel k proroctví pomocí nadpřirozených duševních sil. Navíc zjistíte, jak kouzelník nechá zmizet 16-tunový vůz městské hromadné dopravy. A ještě mnohem víc, až se magie kouzla zbavená vrátí. Dále nám kouzelník předvede mysl matoucí iluzi, ke které použije dvě truhličky. Jak vidíme, obě vypadají jako malé pokladnice, přestože jedna je větší než ta druhá. Zajímalo by mě, jaké poklady jsou v nich ukryté. Jsou příliš malé, aby se do nich vešly asistentky, takže se můžeme vsadit, že uvnitř bude nějaký jiný drahocenný obsah. Kouzelník otevře menší truhličku, takže vidíme, že je zcela prázdná. Možná je poklad v té větší truhlici. Co je to? Kuřátko? No, není to ten typ kuřátek, která jinak zaměstnává, ale uvidíme, jak bude trik pokračovat. Kouzelník vloží kuřátko do menší truhličky. Potom nám ukáže, že ta velká je prázdná. Žádná další kuřátka. Kouzelník sáhne zpět do velké truhličky a vytáhne z ní další kuřátko. Úžasné, vždyť nám právě ukazoval, že je prázdná, ale takhle to kouzelníci dělají. Opatrně vloží kuřátko do malé truhličky, aby bylo s prvním kuřetem. Jak víme, kuřátka jsou ráda spolu v hejnu. Sáhne zpět do prázdné truhličky a vytáhne další kuřátko. A teď sahá pro další. A najde ho. Další kuřátko z prázdné truhličky, takže je to nakonec vlastně pokladnice. Umístí i tohle do malé truhličky k ostatním. Už tam musí být pomalu těsno. Kouzelník sahá do prázdné truhlice ještě pro jedno. Zdá se, že by v tom mohl takhle pokračovat celý den, kdybychom ho nechali. Ptáče jde do malé truhličky. A teď ještě další kouzlo. Otevře malou truhličku a ta je prázdná. Ptáci zmizeli. Neuvěřitelné. Zkontrolujme tu velkou truhlici. Je také prázdná. Kouzelník je umí přičarovat a odčarovat stejně, jako to dělá s těmi velkými kuřátky. Jak tedy kouzelník vyčaroval zdánlivě nekonečnou řadu kuřátek a pak je nechal zmizet? Tajemství jsou ukryta v obou truhličkách a v tomto stole. Když trik začíná, kouzelník vezme kuře z velké truhličky a umístí ho do té menší. Tady je první tajemství. Ve dně truhličky a ve stole pod ní je díra. Jak nám mohl kouzelník ukázat prázdnou bednu? Uvnitř je ukryté falešné dno, které je opatřené panty, takže je možné je zvednout, čímž se otvor odhalí. Tato tyčka připevněná ke stolu drží dno otevřené, takže má kouzelník přístup k otvoru. Když vkládá ptáče do truhličky, ve skutečnosti ho prostrčí otvorem a umístí ho do skrýše pod stolem. Velká truhlice je vybavena stejně, falešným dnem nad otvorem ve stole. Když se zdá, že vytahuje druhé ptáče z velké truhlice, je to ve skutečnosti totéž kuře.
Ale jak se dostalo spod jedné truhličky do té druhé? Tohle tajemství je ovládáno tímto skrytým pedálem. Do nohy stolku je zabudovaný drát, který ovládá odpružený mechanismus spojený s tajnou skrýší. Ze zákulisí vidíme, jak kouzelník používá pedál, aby manipuloval s tajnou skrýší. Takhle se kuře vydá na cestu. Tady vidíme, jak je kuře přesunuto spod malé truhličky do velké truhlice. To vytváří iluzi, že kouzelník vytahuje z velké truhlice mnoho kuřat. Když vytáhne zdánlivě poslední kuřátko z velké truhlice, umístí ho do skrýše, kde čeká, aby bylo později vyjmuto. Teď může kouzelník klidně ukázat, že truhlička je prázdná. Takhle se to dělá. Museli byste mít mozek jako tohle zmatené kuřátko, abyste se nechali ošálit znovu. Dále kouzelník předvede malý zázrak s obyčejným balíčkem karet. Jak vidíme, není na těch kartách nic zvláštního. Doufejme, že něco speciálního je na tomto triku. Kouzelník zakrývá karty prázdnou dřevěnou krabičkou. Dále s kartami pořádně zatřese, abychom si byli jisti, že jsou uvnitř bezpečně uzavřeny. Teď si kouzelník bere nůžky, zamává s nimi nad krabičkou a naznačí nad ní ve vzduchu několika magickými pohyby stříhání. Znovu zatřese a karty byly kouzlem rozstříhané na kusy. Tohle nemáme na mysli, když říkáme, že si střihneme partičku, ale kouzelník s maskou nehraje podle pravidel. Sebere rozstříhané kousky a vrátí je do krabičky. Hopla, nezapomeň na ty zbylé. Chceme hrát s celým balíčkem. Vrátí ty kousky, potom dá víčko zpátky na krabičku. Magické zatřesení a pak... Karty jsou zase z jednoho kusu. Tedy vlastně je to 52 kusů. Jsou zase celé díky kouzlu. Jak kouzelník umístí zdánlivě obyčejný balíček karet do krabičky, několikrát zamává nůžkami a ukáže nám, že celý balíček byl magicky rozstříhán na kusy. Především je v dřevěné krabičce ukrytý malý tácek, jakási vnitřní krabička s nastříhanými kartami. Když trik začíná, kouzelník nám ukazuje, že karty jsou skutečné. Rozkládá ale do vějíře pouze několik karet, které jsou na vrchu balíčku. Všimněte si, že jich je opravdu jen několik. To proto, že zbytek balíčku je ve skutečnosti pevný plastový obal. Tady je další tajemství. Když obal otočí, vidíme, že je dutý a naplněný kousky rozstříhaných karet. Než iluze začala, kouzelník naplnil dutý obal nastříhanými kousky. Uzavře obal dnem dřevěné krabičky, potom dá několik volných karet navrch na obal, aby to vypadalo, že jde o obyčejný balíček karet. Během triku zakryje falešný, tedy neúplný balíček karet dřevěnou krabičkou a zatřese s nimi. Tento pohyb slouží k zamaskování skutečnosti, že vlastně obrací celou krabičku. Tak může ukázat rozstříhané karty, zatímco ty celé jsou nyní pod obalem. Udělá několik magických pohybů nůžkami, aby vytvořil iluzi, že stříhá karty, potom ukáže nastříhané kousky, které byly ukryty v obalu. Aby karty zase zcelil, jednoduše uzavře krabičku, zatřese a opět ji otočí. Touto akcí se celé karty dostanou zpět na vrchní stranu převráceného obalu a rozstříhané karty jsou zase zakryté. Dále se dozvíte, jak slisovat krasavici do bedničky a ještě jí perforovat tělo skrz naskrz. Potom neuvěřitelný trik pouliční magie, který prokáže tajuplné nadpřirozené duševní síly. Navíc se 16-tunový vůz zvedne do vzduchu a v mžiku zmizí. Poznáte, jak se to provádí, až magie kouzla zbavená se znovu vrátí.
K další iluzi použije kouzelník tuto podivnou bednu. Jak vidíme, má výřezy ve tvaru osmiúhelníku v horní i spodní části. Zaměstná také jako pomocnou sílu svou asistentku. To je mi ale úřad práce. Přemluví dívku, aby vlezla do bedny. Je si vědoma, co to pro její kariéru znamená, takže poslechne. Kouzelník zavře spodní část bedny a pak zaklapne i vrchní část, ale stále ještě vidíme dívku uvnitř. Ještě rozmarně naznačí zamávání na rozloučenou a potom spustí černou zástěnu za výřezem. Pak začne kouzelník snižovat horní sekci bedny dolů na spodní část, čímž úplně slisuje dívku uvnitř. Byla teď zmáčknuta do krabičky, prý nevadí. Zaměstnává řadu dalších dívek. Trochu krabicí otáčí, abychom si ji prohlédli ze všech stran. No jistě, další asistentka přináší kouzelníkovi nějaký osmiúhelníkový tubus vedle dalších darů. Jak vidíme, je prázdný. Kouzelník umístí tubus do výřezu odpovídajícího tvaru v bedně. Dokonalé. Ale copak zapomněl, že je ještě pořád uvnitř v bedně ta slisovaná dívka? Možná ne. Tubus projde celý výřezem a bednou. Teď se můžeme podívat skrz až na druhou stranu. Dívka, která byla v bedně, je fuč. Nebo byla rozdrcena a potom prostoupena osmihraným tubusem? To je v obou případech blamáž. Kouzelník vytahuje tubus. Vezme si ho asistentka a odchází pryč. Co přinesla, to zase odnesla. Potom kouzelník pozvedne horní část bedny, ale jen trochu. O zbytek už se postará kouzlo. Tajuplná bedínka. A tady je ta dívka. Tajuplný ďáblík. Kouzelník otevře bednu a dívka vyjde zcela nezraněná a ve formě. Jaké je vaše tajemství? Jak tedy kouzelník slisoval hezkou asistentku do krychličky, probodl ji osmihraným tubusem a magicky z ní opět vyčaroval tenhle úchvatný kus. Celý klam začíná v okamžiku, kdy asistentka spustí zástěnu, která ji zakryje. Když je spuštěná, dívka uvolní dva klíny, držící horní část bedny na místě. Tato část teď může snadno sklouznout dolů přes spodní část bedny. Ale kam se poděla ta dívka? Nejdřív se postaví a přidržuje horní část bedny, když je spouštěna dolů. To vytváří iluzi, že ji kouzelník zatlačuje do spodní bedny, ale dívka má přitom nad vším kontrolu, když klesá dolů.
Bedna obsahuje několik dalších tajemství, která jí pomáhají bezpečně tuto akci přežít. Především je základna bedny daleko hlubší, než se zdá. Když je bedna prázdná, vidíme, že je v ní spousta místa, aby si dívka mohla sednout a vyhnout se jakémukoliv nebezpečí. Další tajemství je v bocích bedny. Jsou vyrobeny z pružné tkaniny, která povolí a tím se vytvoří větší prostor pro dívčina záda a nohy. Tato černá tkanina není vidět díky nátěru bedny. Ale i když se jí podaří ukrýt se do základny spodní bedny, jaký kouzelník probodne osmihraným tubusem. Nejprve dívka odstraní falešný panel v zadní stěně bedny. Potom, když kouzelník prostrkává tubus osmihraným otvorem, pečlivě se soustředí, aby se trefil přesně na cíl, tedy výřez na druhé straně. Asistentka tlačí zády a nohama do boční stěny bedny, čímž vytvoří dostatek místa, aby mohl tubus hladce proklouznout skrz bednu. Když je vršek nahražen plexisklem, vidíme, jak pomáhá protlačit tubus skrz bednu do otvoru a přitom se jí daří držet se mimo dosah. Při bližším ohledání vidíme, jak je důležité tlačit do bočních stěn, aby udělala prostor pro tubus. Dále kouzelník obrátí akci a tubus odstraní. Dívka má nyní prostor, aby se nadýchla a na chvíli si odpočinula, než se znovu slavně objeví. Vstává a zvedá vrchní část bedny, čímž vytváří iluzi, že kouzelník ji zvedá kouzlem. Samozřejmě, že ji prostě zvedá současně s tím, jak vstává. Abrakadabra, magicky znovu zrozená dívka. Blahopřeji, muži s maskou, zase to přežila. Dále se dozvíte, jak pouliční kouzelníci dokazují, že umí číst myšlenky, a jak proměnit obyčejné dolarové bankovky na pravé 50-dolarovky. A potom nechá kouzelník levitovat a pak zmizet vůz městské dopravy ze San Francisca. Uvidíte, jak se to dělá, až se magie kouzla zbavená vrátí. Tady je další trik pouličních kouzelníků a nic netušících obětí. Kouzelník s maskou požádá jednu z asistentek, aby převzala roli náhodné dobrovolnice. Řekne jí, aby myslela na jméno někoho z přátel nebo členů rodiny a napsala ho na papír do bločku. Otočí se zády, aby neviděl, co píše. Asistentka vytrhne popsanou stránku a podává kouzelníkovi blok a tušku. Potom nám ukazuje jméno. Mary. Pamatujte si, že kouzelník ho nevidí a normálně by použil náhodného dobrovolníka. Dále asistentka složí papírek do balíčku podle instrukcí. Kouzelník se otočí zpět a ukáže zapalovač a popelník. Zřejmě si dokážete domyslet, co bude následovat. Asistentka vloží složený papír do popelníku a kouzelník ho zapalovačem zapálí. Cítíte ten žár? Jsou to skutečné plameny, takže to doma nezkoušejte. Kouzelník udusí plameny špičkami prstů a nabere trochu popela. Odloží popelník a vyhrne si rukáv saka. S vyhrnutým rukávem vidíme, že na jeho předloktí nic není. Nasype si popel na paži a potom si začne vtírat popel do kůže. Podívejte se na to. Magicky se objeví jméno Mary. Právě jsme viděli, jak kouzelník požádal asistentku, aby napsala jméno a ukázala ho na kameru. Potom spálil papír, vetřel si popel do kůže na paži a nějak tam vyčaroval totéž jméno.
Ale víte, že toho nedocílil kouzlem. Tak zaprvé, v bloku je umístěný obyčejný kopírák, několik listů pod tím, který nabídne dobrovolnici. Když píše, tlak pera na kopírák přenese jméno na další list. Když dívka ukazuje jméno na kameru, kouzelník si tajně prohlédne skopírované jméno. Další tajemství je kousek průhledného vosku. Zatímco se díváme na jméno na papíru, kouzelník si při vyhrnování rukávu tajně opíše jméno voskem na předloktí. Protože je průhledný, nevidíme ho, dokud kouzelník nepoužije popel, který se zachytí na vosk, a tak se to jméno objeví. Není těžké někoho ošálit, když znáte tajemství. Dále kouzelník předvede trik mikromagie, oblíbený mezi pouličními kouzelníky, předváděný i v televizi. Ukazuje nám reálnou jednodolarovou bankovku. Přeloží ji na půl a potom ještě jednou. Nyní ji přeloží ještě jednou na půl. Uchopí ji špičkami prstů a ukáže, že jeho ruce jsou prázdné. Rozloží jednodolarovou bankovku, která se ovšem kouzlem proměnila v 50-dolarovku. Tak takovouhle inflaci si dám líbit. A všechno se to stane díky kouzlu. Jak tedy kouzelník promění běžnou jednodolarovou bankovku na 50-dolarovou tím, že ji několikrát přeloží špičkami prstů? Kouzelník začíná se skutečnou jednodolarovkou, ale tajně má k její zadní straně přilepenou složenou 50-dolarovku. Tady je, vespod. Když trik začíná, kouzelník nám ukazuje, jak skládá jednodolarovou bankovku a dává pozor, abychom nezahlédli tu 50-dolarovou. Zezadu vidíme, jakým způsobem ji skládá a současně zakrývá 50-dolarovku. Je tady vespod. Otočí vrchní stranu jednodolarovky dolů a v tomto okamžiku bankovku otočí, takže je na vrchu 50-dolarovka a dolarovka je na spod. Tady je to zezadu. Teď už mu zbývá jen rozložit 50-dolarovou bankovku a ukázat ji publiku tak, aby jednodolarová bankovka vespod nebyla vidět. Takhle můžete rozmnožit své finanční prostředky, pokud znáte tajemství. Dále kouzelník odhalí, jak nechat 16-tunový vůz zmizet beze stopy, až se magie kouzla zbavená vrátí. Teď se kouzelník pokusí o jednu ze svých největších iluzí a použije k tomu tenhle skutečný vůz. Jak vidíme, je autentický do posledního detailu, od mosazných držadel a tyčí až po naleštěná dřevěná sedadla. Retrovozy umožní turistům a obyvatelům San Francisca prožít projížďku v kopiích historických vozů, přestože těch několik původních vozů je už v muzeu. Vyvolává to ve vás chuť dát si trochu jasmínové rýže, ale kouzelník má na mysli něco výživnějšího. Podívejme se ven. Tady vidíme, jakou pozornost kouzelník věnuje detailům exteriéru, například označení trasy, po které vůz jezdí. Není pochyb, že tohle je skutečné vozidlo, celých jeho 16 tun. Dva asistenti přicházejí s dřevěným zátarasem. Zajistí, že se nikdo nedostane příliš blízko k vozu během triku a také mu zabrání odjet jinam, než kam bude chtít kouzelník. A na této straně jsou sličné slečny. Zajímalo mě, kdy se konečně objeví. Kouzelné artistky jedna vedle druhé. No ale zpět k tomu triku.
Takže ještě jednou, vidíme, že vůz je pravý. Asistenti se vracejí s dalším dřevěným zátarasem a umístili ho před vozidlo. Teď, když jsme přesvědčeni, že je skutečné a že nikam neodjede, připravme se na pár čar a kouzel. Vidíte, že na střeše vozu je obrovská plachta. Vsaďte se, že brzy sehraje svou roli. Kouzelník pokyne asistentkám, aby plachtu spustili. Věděl jsem, že si také zahrají svou úlohu. Když dívky upravují okraje plachty, kouzelník udělá několik obligátních magických gest. Zajímalo by mě, co se stane s vozidlem. Dívky ještě aranžují plachtu, ale už bychom si měli raději zkontrolovat, že nic nechybí. Kouzelník nadzvedne spodní okraj plachty a podle pozice předního kola vidíme, že se vůz nepohnul ani o centimetr. Zkontrolujme ještě zadní kolo. Kouzelník zvedá ten okraj a vidíme, že i zadní kolo je přesně tam, kde bylo na začátku iluze. Promiňte, děvčata, můžete znovu urovnat spodek plachty. Není nad elegantní a úhledný trik k zakončení této podívané. Sledujme, jak kouzelník soustředí své magické síly. Dává pokyn a zdá se, že se vozidlo zvedá. Neuvěřitelné, váží 16 tun a zjevně se zvedá nad zem. Podívejte se, stoupá ještě výš. Úchvatné. Dohlédneme teď až na řadu světel, která osvětlují druhou stranu. Dívky nadále drží plachtu a čekají na kouzelníka. Strhnou ji a je pryč. Vůz zmizel beze stopy. Neskutečná iluze, ale byli jsme toho svědky, viděli jsme to na vlastní oči. Pěkný trik, maskovaný kouzelníku. Nemám tušení, jak se vám podařilo ho odčarovat. Brzy zjistíte, jak nechal kouzelník zmizet skutečný 16-tunový vůz, až se magie kouzla zbavená vrátí. Právě jsme viděli, jak kouzelník nechal 16-tunový vůz ze San Francisca levitovat a pak zmizet. Jak to udělal? Především je to trik, který je možné předvádět pouze v televizi. Když iluze začíná, kouzelník nám ukáže vůz ze všech úhlů, aby dokázal, že je skutečný. Ale podívejte se na střechu. Co nevidíme, je tenhle mohutný kovový rám, který má stejný tvar jako střecha vozu. Rám je zavěšený na silných kabelech, které jsou připevněny ke stropu. Byl vyroben tak, aby přesně odpovídal horní části vozu. Přesně kopíruje jeho tvar i rozměry. Než trik začne, je rám pečlivě zakrytý velkou hedvábnou plachtou. Kulisák obsluhující obrovský naviják zvedne rám a plachtu několik stop nad zem. Teď je čas přivést vůz. Je to skutečné vozidlo vyrobené přesně podle původních historických vozů. Používá se k turistickým projížďkám po pamětihodnostech San Francisca. Vůz je opatrně převezen na místo přesně pod kovový rám. Později uvidíme, jak rám zaujme místo tohoto několika tunového vozu.
Ještě několik centimetrů a vůz bude přesně na místě. Rám je pozvolna spouštěn na střechu vozu a plachta je na okrajích srolovaná. To vše je na místě dlouho předtím, než nám kouzelník vůz ukáže. Během triku je plachta spuštěna a dívky ji začínají rozvinovat, jako by ji aranžovali. Kouzelník nadzvedne okraj, aby ukázal přední kolo, čímž dokazuje, že je vůz stále ještě na svém místě. V této chvíli řidič, ukrytý uvnitř, vyleze ven ze svého úkrytu a rychle se přesune. Zepředu kouzelník ukazuje zadní kolo, zatímco dívky nadále jakoby rovnají plachtu. Kamera opatrně drží záběr v takovém úhlu, abychom neviděli, že asistenti odnášejí zátaras za zadní částí vozu. Nyní je zvednut kovový rám, který vytváří iluzi, že se vznáší celé vozidlo, ovšem jen díky navijáku. Když je rám nad střechou, může vůz klidně vycouvat a zmizet ze scény. Mezitím se kamera opatrně vyhýbá záběrům, které by odhalily, co se děje napravo od tohoto okénka. Jinak byste viděli tohle. To není příliš magické. Dívky neustále pohybují plachtou, čímž zakrývají pohyb vozu. Zátaras je vrácen na místo, takže když se sem kamera podívá, vypadá zbytek scény nedotčený. Kouzelník udělá několik magických gest, aby vyvolal dojem, že jeho síly zvedají vůz do vzduchu. Ale zezadu vidíme, jak se rám zvedá pomocí kabelů. Obrovská plachta je stržena a televizní diváci věří, že vůz zmizel beze stopy. Ve skutečnosti byl rám prudce vyzdvižen ve stejném okamžiku, kdy je plachta stržena. Kamera samozřejmě nikdy neukáže záběr z tohoto úhlu během triku. Zmizení takového vozidla není vůbec neuskutečnitelnou iluzí, když znáte tajemství. Příště se maskovaný kouzelník zase vrátí, aby odhalil další z největších tajemství magie. Na české verzi spolupracovali Petr Zvoníček, Ladislava Kosová, Martin Paleček, Pavel Rýmský, Zdeněk Hrubý, Alena Veverková, Ivan Baňous, Zuzana Trimlová, Dušan Jurčík, Václav Kvasnička, Vladimír Tišnovský a Tomáš Pechoušek. Česká televize 2010.